úterý 26. ledna se v knihovně Anny Šperkové ve spolupráci se Základní uměleckou školou Artura Nikyše v Bučovicích uskutečnil koncert pro knihovnu. Koncert, ovlivněný nastupující chřipkovou epidemií, předvedli žáci školy, kteří se připravují na okresní kolo Národní soutěže žáků hudebního oboru základních škol. Jako první zahrálo trio ve složení Michal Dřímal, Vojtěch Polouček a Karolina Machinková dvě skladby. Od Antonia Corelliho sonátu D-dur a od Václava Jírovce Květinový tanec. Od Georga Filipa Telemana zahrálo duo zobcových fléten ve složení Eliška Bárková, Tina Goliášová, Menuet Allegro. Natálie Homolová na keyboard zahrála skladbu Fiesta od Williama Giloka. Zobcových fléten ve složení učitelky Dagmar Jelínkové a Veroniky Markové zahrálo skladbu Françoise Devina Duetino. Závěr koncertu patřil smíšenému triu Denisa Procházková, Tomáš Zbytek, Dagmar Jelínková a skladbě Jana Šepka s názvem Adantino.